Já vás zdravím, lidičky, opět zase vidíte ten můj ksicht, vidíte, pořídil jsem si čepici, jsem tady 12. den, rukavice jsem zarostl jak škarpa, mám uši vlasy, dokonce mi tady z toho začaly růst, tady se pořád nic na oko neděje, pořád nikoho nezajímáme, veřejné sdělovací prostředky tam a zpátky, pořád mají tu hlavu takhle, jak vám to tady ukazuju každý den, opět mě přijel podpořit tady kolega z Jičína, další kolegyně tamhle z Plzně. Ahoj. Takže si tady se mnou zase dali 24, takže podpora je, lidi choděj, nestačí se divit a žasnou a žasnou a žasnou. A mě je teda dneska docela zima, ale jako zatím je to docela v pohodě. Až tady na ten barák opravdu mi dává zabrat, takže čím dřív bude prázdnej, tím líp, ale s tím mi musíte pomoct vy lidi, prosím vás pěkně, nejenom mě, to pomůžete hlavně sami sobě, jo, tak zatím čau.